Vítejte na lejfi.cz v pořadu Na kafíčko. Nina Špitálníková je mou dnešní hostkou. A její kniha Svědectví o KLDR je jedna z nejzajímavějších knih, kterou jsem si kdy přečetla. A víte, že Nina Špitálníková je jedna z nejzajímavějších ženských, jakou jsem kdy potkala? Milá Nino, vítejte. Já jsem hrozně ráda, že jste přišla. Víte, vy jste moje oblíbená autorka. Já právě jsem autorka, ale děkuju. Jo. Jste a já jsem přesvědčena o tom, že minimálně jedna vaše kniha by měla být povinnou četbou tady v Česku, v našem českém školství. Vy jste nám totiž přinesla svědectví o něčem, co si myslím, že si nikdo neumíme představit. Vy jste jediný člověk na světě, který byl dvakrát v KLDR na univerzitě. Platí to stále? Já nevím, ale myslím si, že jo. Ale já jsem ze začátku si myslela, že jsem strašně jako výjimečná. Ale pak já si teď myslím, že spíš se tam dvakrát nikdo nehlásí, pač ono to studium je trošku jako oprus. Takže když to plně člověk jednou absolvuje, tak tam nechce jít jako dobrovolně po druhý. Takže si myslím, že ten status mi náleží jenom díky tomu, že jsem tam vlastně jela takhle jako dobrovolně dvakrát. Jo, takhle, no, byla jste na sebe drsná, to ne, že ne. Vy jste tam třeba, podle mýho měřítka, prožila něco, co já nevím, mě by asi zabilo, jenom by mě zatkli. Vás zatkla veřejná bezpečnost, nebo jak tajná oni si říkají? Tajná policie. A byla jste na výslechu. Prosím vás, nezlobte se na mě, ale jako loučila jste se tak nějak jako se svobodným životem nebo ne, něco? Ne, já vlastně, když se mi něco děje, co jakoby je třeba emočně náročný, tak já v ten moment se spíš jako naštvu a mám vlastně chuť se s tou protistranou hádat. Takže já jsem se začala hádat se severokorejskou tajnou policií, což jako nebyl úplně jako dobrý nápad. To není bezpečný asi, že? Ono to člověk neřeší v ten moment. Ten jako moment člověk řeší, jako, že mu jsou odebrány nějaký práva, že mu chtějí odebrat pas, nechtějí kontaktovat ambasádu a všecko je to nelegální krok skrze nějaký jakoby smlouvy. Takže jsem spíš se snažila hájit práva. Je dobrý, že třeba ženský práva, já jsem použila slovíčko v jeho korejštině, ono v severní korejštině jako neexistuje, takže vůbec nevěděli, o čem je řeč. Něco jako rozesmálo. A vlastně jsem se zhroutila až potom, že jakmile vlastně ta tajná policie jakoby odjela, tak to na mě všechno jako dopadlo. Bylo to způsobené, že my jsme měli příděl jídla, takže vlastně jsme měli dano, kdy můžeme jíst a nám ten příděl jídla vlastně propadl skrze ten výslech, protože to bylo i skrze ten výslech, takže jsme vlastně byli bez večeře. Příděl vody, takže jsme byli neumytí, že my jsme všechno měli jakoby to, takže jsem byla vlastně špinavá, hladová, vím, že jsem seděla vlastně před tou kolejí. A vlastně vedle mě proběhla krysa, což probíhaly normálně, ale mě něco nějak jako rozhodilo a začala jsem vlastně plakat. Takže jako v ten moment mi došlo, že jsem v Severní Koreji, že nemám pas, že vlastně o tom neví ambasáda, neví rodina a že nevím, co bude zítra. Takže vlastně to bylo náročné. Náročné byly i 3 dny potom, než nám ten pas vrátil, protože všichni třeba na těch kolejích se s náma přestali bavit zaměstnanci, jelikož se báli, že my jsme problém, takže oni nechtějí mít taky problém. Takže se úplně vlastně změnila ta nálada, jakoby, která byla. A pak už to zase bylo jako lepší. Mě zadrželi jako původně na ulici a já jsem si za to mohla sama. Tam jsou nějaký pravidla, já jsem je prostě porušila. Nesmím jezdit metrem, podplatila jsem, mohla jsem se projet metrem a pak jsem šla ten samý den do slamu severokorejského, což je prostě zakázaný. Takže jsem si za to mohla sama. Ale v momentě, kdy mě zadrželi, tak já jsem začala recitovat básně Kim Jong-ila. Což není vůbec jako statečná věc, což je úplně vlastně strašně... Jak není statečná, to víte, že to je statečný, cokoliv jako vás toho dostane, no, jako ne? Jo, ale tak jako správný bojovník za lidský práva bych třeba měla jako hájit lidský práva a ne tam jako podlízačsky prostě recitovat básně jejich vůdce, aby mě pustili. Erbenova polednice by vám nepomohla, chápu. No jako jo, ale prostě jsem si pak nepřipadala úplně jako statečně, ale od té doby jsem vlastně přihodnotila můj postoj, co se týče třeba spolupráce za komunistů, že já jsem to vždycky viděla úplně černobíle. Jakmile si spolupracoval jakoliv, tak seš prostě jako sráč. A od téhle doby už se snažím třeba jít do těch archívů a fakt se jako pročíst ty jako svazky, než udělám nějaký jako závěr. Pač, já jsem také recitovala, takže nevím, co bych dělala tady před 89. Vy
vy jste se narodila chvíli před revolucí, to znamená, mm-hmm. že takový ten opravdový komunismus jste neprožila. A znáte to jenom z vyprávění. Byla jste vůbec připravená aspoň trošku na to, co se tam může dít v té Severní Koreji? Na to se nedá připravit. Nedá. Já jsem tam jela vlastně ve třetím ročníku koreanistiky. Mm-hmm. A dělala jsem vlastně propagandu Severní Koreji, takže jsem znala o té propagandě opravdu spousty informací. A ta realita je úplně jiná. Ta vlastně člověk tam přijede a už vlastně v Pekingu, kdy nastupuje na letadlo, a všichni mají ty portréty velkého vůdce, tak už tam je něco, jakoby takový zvláštní jako pocit a v té Severní Koreji ti to dojde úplně jako naplno. A mě třeba nejvíc překvapilo, že za ten měsíc, co jsem vždycky byla měsíc a měsíc, a po tom měsíci mi fakt bylo jedno, jakoby, co se děje v zahraničí, jakoby nějaký jako informace třeba z médií, já jsem fakt řešila, abych prostě se dobře najedla. Že to bylo tak strašně, jakoby, ale vlastně to bylo to odebrání nesvobody bylo vlastně strašně jako jednoduchý, že já jsem měla všecko, jakoby věděla jsem, že prostě musím tohle a nic více jako dělat nedá, takže v něčem ta nesvoboda byla i strašně jako snadná. Jasně, čím menší výběr, tím no, je vlastně přesně, jednodušší přesně, myšlení. Přesně. To je právě to, co možná my si neuvědomujeme, když nadáváme někde jako na systém a tak, mm-hmm. že vlastně my nadáváme na demokracii. My jsme si zvolili vlastně naše představitele, zatímco tam asi moc se nevolej, nebo tam mají tam nějaké volby? Tam jsou volby a ty volby jsou strašně jako kouzelný. Volí se v 17 letech a dostaneš jednu kartičku a na té kartičce je vlastně napsáno jedno jméno. A ty to buď to hodíš, nebo nehodíš. Když to nehodíš, tak to je jako fakt špatné. A oni to vlastně obhajují tím, že jelikož vlastně ty jsi zvolil to korejskou stranu práce a ta korejská strana práce vybrala toho kandidáta, tak vlastně jakoby je to vlastně volba, ale zároveň jakoby nevolba. No, jasně. Vy jste ve své knize uváděla třígenerační trest, mm-hmm. což mi přijde naprosto neskutečný. Tam já bych ale asi taky kejvala, kdybych věděla, že když něco udělám, tak to padne na další tři generace, které jsou kolem mě. To znamená moje máma a moje dcera. Tak člověk si asi hodně rozmyslí, jestli recitovat tu Kimovu báseň. To je jako právě to recitování jako dobrý pro režim. No právě, ale... no. Takže jako... Ale když to vezmu, ty tří generační tresty jsou vlastně, co se týče režimu v uvozovkách geniální, že ten strach v lidech vlastně podle mě ten režim drží, protože pokud, a ještě tam jsou veřejné popravy, to je vlastně věc druhá, takže pokud v tom městě nebo ve vesnici se něco děje, na co potřebuje ten režim reagovat a už nefungují ty třeba klasické tresty, tak prostě se tam udělá veřejná poprava a vy, když stojíte a vidíte, jak vám popraví kamaráda, spolupracovníka, včetně jejich dětí, protože tam není spodní hranice věková, tak v ten moment si člověk jakoby rozmyslí úplně jakoby všechno. Takže jakékoliv kroky proti severokorejskému režimu, fakt jako malý v Severní Koreji, jsou strašně jakoby pro mě jako hrdinský. A dost lidí se ptá, jestli funguje nějaký jako dizent, třeba jak fungoval v Československu. A já říkám, ale v Severní Koreji dizent je to, že si nenalešníš označek, to, že si ho jako třeba odepneš doma. Jo, že to už je forma prostě jakoby proti režimu, která může být trestána. Life.cz je hodně pro ženský. Tak co tam ty naše kolegyně severokorejský, čím se zdobí? Mají nějakou aspoň jako utajenou třeba módní závislost nebo tak? Existuje něco takového? Ono je strašný rozdíl mezi životem v Pjongjangu a mimo hlavní město. Já jsem vlastně byla v Pjongjangu a tam ty ženy už v této době jsou moderně oblečené. Můžou mít brýle Dior, fakt jakoby, jo, že fakt se o sebe starají. Ta nejvyšší kasta. Pokud jsi ze střední kasty nebo z té nižší kasty, tak v ten moment vlastně neřešíš modu, řešíš fakt jakoby jídlo. Řešíš, abys měl na jídlo, aby ti dítě neumřelo hladem. Ale nejvyšší kasta, promiňte, že vás přerušuju, nejvyšší kasta jsou teda nejvyšší komunisti. To nejsou třeba ty šmelináři. Teď se to strašně mění. Jakoby, že oficiálně v nejvyšší kastě jsou přesně jako představitelé severokorejského režimu. Ale jelikož teď šmelináři vládnou víceméně Severní Koreou, tak když máš vlastně peníze a máš ten sociální status, tak si můžeš koupit i tu módu. I vlastně ne třeba oficiální postavení ve vyšší kastě, ale zacházení, jako kdybys byl ve vyšší kastě. Jo. Ženský v KLDR mají řidičák?
Ženský nemůžou mít řidičák, protože na to nejsou vlastně dle severokorejské strany práce vhodné, že nemáme vlastně na to uspůsobený mozek. Aha. A já třeba řidičák nemám. A když jsem se bavila s jedním severokorejcem, tak byl nadšený, že konečně jsem pochopila to gro vlastně jako, a že to je správně, ať se hlavně jako nedělám. Ale třeba žena v Pjongjangu nemůže ani jezdit na kole. Tam vlastně je i výjimka ježdění na kole. Ano. Ženy tam mají, i co se týče oblíkání, jsou tam vlastně tvrdší regula, že na všecko musíte mít předpisy, jsou předpisy na účesy, jsou předpisy na odívání, jsou předpisy na to, jak se má správná žena chovat. Takže třeba pro mě to ženství byla častá otázka, když jsem řešila vlastně se severokorejkami, a pro mě je strašně citlivý, že fakt být ženou a být mámou v Severní Koreji musí být strašně frustrující. Když vezmeme fakt běžného severokorejce, běžnou severokorejku ze střední vrstvy, tak ta vlastně vůbec neřeší modu, ta fakt jakoby má úplně jakoby jiný starosti, než řešit jakoby sebe, což mě jako došlo vlastně velmi záhy u prostě třeba 5., 10. rozhovoru, že fakt řeší hlad, a ten hlad je, aby měli třeba aspoň jednu misku rýže na den, ne jako aby měli hody, ale aby fakt měli základní jakoby potraviny, řeší v zimě, aby ta rodina neumrzla, protože nejsou často topení, nejsou klasické, jak máme my dvousklové okna, nevím, k tomu jako říká v češtině, ale mají tam jenom třeba jenom jako plastiky nebo jako nějaký plast, takže fakt řeší základní jako existenční problémy. Z vašich rozhovorů právě z knihy Svědectví o KLDR jsem vyrozuměla, že tam je takový hladomor, že třeba ženy ani nemenstruují, že to tělo je tak podvýživené. Já bych neřekla hladomor, spíš nedostatek jídla. Oni to jsou trošičku dvě různé jakoby věci. Ano. Ale nemenstruují, je to pro ně vlastně strašně pozitivní věc. Pokud člověk, protože v Severní Koreji není hygiena, nebo je velmi špatná hygiena. I vlastně já, když jsem tam byla, tak ať jsem vlastně byla zahraniční student a měla jsem ty největší jakoby privilegie, tak když jsem tam přijela, tak mi řekli, že vlastně mi dají vlastně jako vlažnou vodu nebo spíš studenou vodu jenom vlastně jednou týdně tekoucí. A jinak budu si brát vodu z kádě. A v ostatní dny za 2 eura, takže jsem se s nima strašně zhádala, protože 2 eura je měsíční plat v Severní Koreji, takže jsem říkala, že jakoby v žádném případě jsem to jako usmlouvala, ale i já jsem neměla třeba teplou vodu, fakt jsme si měli studenou. A vlastně ta běžná severokorejka nemají často tekoucí vodu, nebo ta voda třeba zmrzne, takže vlastně pro ní jakkoliv nejsou vložky, nejsou tampony, oni to dělají z různých buničin nebo jako bavlny, které se musí vždycky přepírat. A třeba kdo byl v Ázii, tak v létě je tam vlastně strašné vlhko, že to strašně špatně schne. V zimě zase tam je třeba minus, teď je tam minus 14 stupňů, takže zase to jakoby mrzne. Takže pro ty severokorejky je tady to vlastně strašně náročný. Takže jakmile ztratí menstruaci, tak je to fakt spíš jakoby plus, než jakoby, že by to bylo bráno, že to je třeba nezdravý nebo vlastně něco takového. Jasně, no tak ono taky vlastně v životě je potká i ta 6letá vojenská služba povinná, že jo? Tak i tam je asi jednodušší nebýt tolik ženou. Aspoň ono jako to člověk pochopil z těch výpovědí. Jo. Ono těch výpovědí, nebo když člověk koukne i na výzkumy jiných vlastně koreanistů, kteří dělali vlastně rozhovory se severokorejskými narátory, tak u vlastně u té vojny, u těch, a vlastně i u mužů, ono to je problém na té vojně, u mužů i u žen. U mužů trvá vojna 10 let, u žen vlastně 6 let a jsou tam velmi přísná pravidla. Ty dvě za mě nejpřísnější pravidla jsou, nebo takový jako pro tu každodennost. První je, že za tu dobu smí pouze dvakrát navštívit rodinu. Takže za těch 6 let můžu jenom dvakrát na propustku, za těch 10 let zase jenom dvakrát. Takže žiju prostě v nějakém uměle vytvořeném světě, kde kromě toho vojenského cvičení je i ta indoktrinace severokorejským režimem. Ztratí kamarády, ztratí vazby a fakt jako vycházejí jako roboti. A další je, že tam je vlastně kompletní zákaz sexuálního styku, což vlastně u kluků v době 17 až 27 a u žen vlastně taky je to vlastně jako podle mě nemožný. No. Takže u mužů to mají vlastně snažší, protože jsou tam vlastně velmi výrazné homosexuální styky, což je v Severní Koreji nelegální, ale je to vlastně na té vojně nějakým jako tolerovaný. Ale u těch žen tam je problém znásilňování, častého znásilňování. Vlastně každá ta žena, která prošla volnou, mi potvrdila, že buď to byla přímo znásilňovaná, anebo že vlastně byla toho svědkem. Takže to je vlastně velké tabu v Severní Koreji, které pro tu ženu je strašně jakoby svazující, a pokud žena projde volnou a pak má dítě, tak vlastně ten odvod na tu vojnu musí být strašně jako náročný pro tu matku, protože
ty Severokorejky i Severokorejci jsou vychovávány v tom, že jít na vojnu je privilegium a je čest tam být, že vlastně oni se tam vždycky těší, protože chtějí být jakoby dobrovolně vlastně v té armádě, protože pak budou těmi správnými Severokorejci. A vy jako rodič nemůžete říct, dávej si pozor, protože pokud byste to řekl a ta dcera by to řekla třeba ve škole, tak máte trest, protože jdete proti severokorejskému režimu. Takže tady to je vlastně strašně ošemetná situace, která je pro ty Severokorejce hrozně náročná a vlastně velká většina o tom útěku začala přemýšlet právě po té vojně, že tam se vlastně stalo něco, co jim nepřipadalo správné, že fakt v ten, nebo si připadali jiní po té vojně, že to je takovej ten zlomový bod, že 99% Severokorejců, s kterými jsem mluvila, mluví o třeba o dětství pozitivně. Ač jako v našich očích bylo úplně jako na hovno, jo. Ale třeba mluví fakt jako pozitivně, že tam mají ty šťastné jako zážitky, ač tam byla obrovská šikona na školách, jo, že tam byly ty negativa. Ale pořád to nebylo taky to indoktrinační peklo, který potom nastává na té vojně a pak je vlastně ten život úplně jakoby jiný. Víte, já toho Kima sleduju. Já mám pár svých takových... Teď asi musím říct v uvozovkách oblíbenců, třeba pan Putin, který se holýma rukama pere s tygrem a když se potopí náhodou, najde nějakou středověkou bárku potopenou tisíce let a pak zase tamhle hraje hokej a všechny prostě obehraje, že jo. Tak ale on ten pan Kim Jong-un, on taky má takový jako hrdinský zkušenosti za sebou. Oni mají všichni. Lepší je teda Kim Jong-il, pokud máte úchylku na tady ty jakoby, to je ta Kim Jong-il, vlastně otec Kim Jong-una byl geniální v tom, že on vlastně řídil propagandu, oddělení propagandy a on si ty životopisy psal sám. A to je úplně jako báječný a on jakoby pořád jako ty lulečku si nasazoval výš a výš a jeho vlastně jeden životopis jeho byl stáhnut už potom severokorejskou propagandou, páč to začalo trošku rezonovat a on tam tvrdil, jako začal chodit ve třech letech mluvit v šesti, nebo třeba ve třech týdnech mluvit v šesti týdnech, jo, že to bylo úplně jako absurdní a on to vygradoval tak, že nechodí ani na záchod, že nemusí chodit čurat a kadit, protože je tak jako božský. Jasně. A to už vlastně řekli, hle, to už je too much, takže to se potom jako stáhlo a byl předtím, že zase se vrátili a ono třeba, jako když člověk spočítá, kolik napsal knih, tak to vychází třeba jako 30 knížek za den, že to vůbec není to. No prosím, ale právě, že to nejde. Ale právě Kim Jong-un začal mu to oddělení propagandy taky jako stavět tady ty mýty, on jich má ještě hrozně jako málo. Ale oni ze začátku se z něho snažili udělat takový sporťáka. No. Že, a já jsem říkala, ty rodiče, prostě jako tlustý jak prase vůbec, jako je mu 30 a vlastně vůbec není jako kompatibilní. Proč zrovna sporťák? Ale pořád se toho snaží nějakým způsobem držet. No, já právě nezapomenu, kdy jako otevřeli to první golfové hřiště v KLDR a on to tam nasázel okamžitě na první dobrou všechno. Vylez na nějakou tu horu, že jo, v mokasínách, co jiný musí jako fakt jako v nějaký jako lezecký obuvi. Tak oni ho tam vylez jako vrtulníkem vždycky vysadí, jo, ale... Ne, to mi neříkejte. Jo. To je neskutečný, jako ten obraz. Jo, ona právě ta propaganda, mě na tom vlastně to strašně jako fascinuje, že to jsem tam začala dělat, protože to, jak se vlastně dá, a třeba v té Severní Koreji fakt jako dohnaná do posledního detailu, když umřel vlastně Kim Il-sung v 90. letech, což byl ten vlastně vůdce Severní Koreji, tak oni, než to oznámili lidu, tak třeba sesekali stromy, aby to vypadalo, že i stromy se klaní a pláčou. Je, což je úplně absurdní, ale je to prostě jakoby tak. Aha. A já, když jsem třeba do Severní Koreje, jak jsem šla na ambasádu zeptat se na oficiální věci, protože tam nikdo neřekl. A já jsem byla i vlastně první žena od pádu komunistů, kterou tam pustili, že jsme to potřebovali vědět informace. A oni mi jako oficiální nota byla, že za vše, co se mi špatného stane, může počasí, který ovládá Kim Jong-il Američani. A nic víc jsem se nedozvěděla, tak já jsem říkala, OK, jakoby, tak prostě jedeme do Severní Koreje, dí se vůle boží. Takže vlastně tady to je na tom vlastně hrozně jako zajímavé, jak se to už je jako mytologie, zároveň už jako náboženství, jak se to různě jakoby překrývá. Tak to bylo asi naposledy v Egyptě a teď to mají několik desítek let. Jo, už dlouho. Kolik sázíte ještě desítek let? Já vůbec nevím, to je fakt jako kdyby se někdo zeptal v 70. 80. letech, jestli padne Sovětský svaz, tak všichni řeknou, že nemůže nikdy padnout.
a padnul, takže a padnul vlastně velmi rychle, takže to samé se může stát v Severní Koreji, anebo nemusí. Jo, já to často přirovnávám k Číně, že vlastně Kim Jong-un dělal reformy, nebo dělá reformy, které byly v Číně, navozuje s Čínou vlastně docela jakoby dobré vztahy, takže jako následuje tu Čínu a otázka, jestli Čína je demokratická nebo není. Proti Severní Koreji řekneme ano, ale zároveň je to hloupost, takže uvidíme, jak bude severokorejský režim za pár let. Vy se nesoustředíte jenom na Severní Koreu, mm-hmm. ale samozřejmě jižní, mimochodem Squid Game, viděla jste? Ne. Hra na oliheň nebo... Já vím, ale já nejsem vůbec, já mám trošičku, já nejsem fanoušek takový tý jako moderního korejský jakoby kultury, takže já neposlouchám K-pop a nezajímá mě víceméně jeho korejský jakoby seriál, že spíš mám ráda jako tradiční čajový obřad a vlastně jo. starou historii Koreje. Takže... Tak a to všichni ostatní my neznáme, mm-hmm. ale největší světový hit, myslím, že už to chytlo i Čechy mm-hmm. právě na Netflixu, tak mm-hmm. tahle ta oliheň, no je to divný. Jo, mm-hmm. co si budem povídat, vlastně to je i zvláštně natočený, velmi zvláštně zahraný, ale dokoukáte těch 6 dílů nebo kolik já to hlavně je. Já už jsem usnu, takže já prostě, já mám s tím jako problém, takže... Jo, a možná malýmu by se to líbilo, ne Malcolmovi? Nevím, jako já se, on, nebo my doma nemáme jako televizi, takže jako to je bod číslo jedna. Jo. Ale jako by, nevím, jako on korejsky jako docela rozumí. Právě vy říkáte, že korejsky rozumí, on rozumí i anglicky. A kolik zemí s váma už procestoval vy neposedu? Já vůbec nevím. Já jsem s ním začala cestovat jako velmi brzo. Protože já, když jsem se cítila, jakoby, nebo já to mám doteďka, že jakmile nejsem úplně jako v pohodě psychicky, nebo vím, že jako mi není dobře, nebo je mi smutno, nebo se mi nechce pracovat, potřebuji takový ten drive, tak vždycky jsem kupovala letenky a odlítala jsem. Takže první letenku jsem koupila, když mu bylo 8 týdnů, že jsme vyrazili v 8 týdnech do Barcelony. No jasně, oslavíme konec 6 nedělí. Já jsem byla smutná, takže protože mě přítel opustil v těhotenství a já jsem vlastně děcko nikdy nechtěla. Já jsem fakt nechtěla mít dítě. A teď je člověk prostě jakoby těhotný a fakt jako nechce to dítě. Tak jsem to s tím partnerem, no je to pluser, že jsem to s tím partnerem řešila a on jako začal něco, že to je jakoby spirituální keci v kleci, takže jsem si to vlastně děcko nechala, on si to pak rozmyslel. A on si to rozmyslel v 11. týdnu těhotenství, takže já jsem šla v těch 11 týdnech na ten potrat. A teď jsem tam viděla tu takový ty, on už to má nožičky a ruce. A tak jsem si říkala, tyjo, to už prostě morálně nejde. No. Takže já jsem vlastně byla těhotná s dětskem, který jsem jako nechtěla. Bylo to fakt jako náročný. To muselo být strašně. Protože náročný. Jsem prostě strašně jako žrala, strašně jsem tlo, že jsem přibrala asi 25 kilo, jsem byla fakt jako obří. A že mi praskla voda měsíc před narozením v 8, jakože že byl předčasně. No. Já jsem šla do té nemocnice a já jsem je prosila, ať mi ho tam ještě chvilku nechají, že nejsem jako ready. A oni na mě koukali jako na totálního blázna, jako že říkali slečno, ale to jste se napadá, já nechci ještě. Já ještě psychicky nejsem připravená. No. A pak se vlastně jako narodil a pořád jsem byla taková jako z toho, jakože... A furt jste byla sama? No, pořád. A to, jako to jsem se smířila s tím, to bylo jedno, akorát jsem vlastně pořád mě hrozně... jako štval ten status té mámy, nebo jsem v hlavě nedokázala se nějak jako natransformovat. A když se člověk podíval prostě na Google a dal si svobodná máma, tak všechno byly strašné horory. Mm-hmm. Musíte skončit s prací, se nevyspíte, blablabla. A já jsem říkala, no tak to je prostě jako v hajzlu. No takže jsem koupila tu letenku, vlastně myslím už jako z nemocnice a pak mu bylo 8 týdnů. A on ještě byl předčasně narozený, tak měl asi jako 2,50, když jsme jeli, takže byl úplně jako strašně malej. Doktorka naštěstí je super, takže tam mě v tom podpořila, říkala, když se budete cítit dobře, jeďte, tak jsme jeli. A my, že jsme byli v Barceloně poprvé a tam si to mateřství sedlo. Tam jsem vlastně zjistila, že je to úplně jako fuk, jako že můžu s ním cestovat, to je úplně jedno. A od té doby jsme letěli 56krát. A byli jsme od vlastně Afriky, od Latinské Ameriky, přes Evropu, přes Ázii, takže už jako má se mnou nalítán a on je úplně geniální, jak už lítá fakt jako od malička. Uh-huh. Tak on prostě je v letadle strašně hodnej, on už přesně ví, co bude dělat, takže my třeba letíme, jako třeba jsme letěli přímý let do Pekingu, což bylo asi nějakých 11 hodin. Uh-huh. A já jsem byla úplně mrtvá uh-huh. a on tom úplně jako v pohodě, ale je dobrý, když byl ještě malej, tak on vždycky vyžebral třeba biznis, jakože já tam opuštěná jsem a on, kde máte tatínka a já. On mě opustil a už jsem byla úplně v pohodě, jo, ale když se říká, tak to zkusím, tak tam ty porcelány potom jako během těch letů, jo, takže... To byste neskutečná.
jako klobouček, protože těhotenství je těžký tak jako tak, natož takhle jako a s tím, že vlastně vůbec nevíš, do čeho jdeš, ještě navíc. A tam byla jako těžká i ta stigmatizace, že kdykoliv jsem řekla, že vlastně mě opustil, tak buď to se mnou přestali bavit, nebo začali ty lidi brečet. A vůbec nedokázali se mnou jakoby komunikovat, že jim to přišlo tak buď to strašně líto, anebo naopak mě začali třeba nadávat. Jako co jsem to chudákovi děcku udělala, já se říká, tak to asi nadávej spíš někomu jako jinému. A za tohle jsem třeba, tam to bylo pro mě docela náročné se s tím jakoby srovnat. No to si myslím, to si myslím. Jo, takže vy si takhle cestujete, veselé, mladý mu je teda 4 roky mu jsou. Pět mu bude v lednu. Pět, kam se chystáte teď? V lednu jedeme do Thajska nebo na Bali. A bude to i pracovní cesta nebo tak spíš? Já tam píšu. Já vlastně jako já, když potřebuji něco dodělat, tak hodně píšu tam a já to mě teď čeká. Já jsem kromě koranistiky, já jsem studovala koranistiku a teď jsem vlastně začala ještě historii, takže musím dopsat diplomku historie. Takže teď jsem vlastně na ministerstvu zahraničních věcí si nakopírovala archívy a v Thajsku to chci vlastně zpracovat. A on vlastně ten jako Malcolm, můj syn, když je takhle někde v Ázii, tak se tam prostě lítá na pláži a je strašně jako easy, já fakt můžu makat, že mi to připadá i pracovně jakoby snazší. Četla jsem několik rozhovorů o japonské bondáži, o které jste mluvila. Mně to přijde hrozně zajímavý. A víte, já jsem ještě o tom s někým nemluvila, tak kdybyste mi mohla tak jako teďka tak nějak jako říct, o čem to je a kam až ta míra té bolesti jde. Japonská bondáž znamená svazování. Svazování. Já jsem začala japonskou bondáž dělat už to je opravdu spousty let. To jsem byla ještě třeba 16-17. A vlastně jakoby spousta lidí, když si to představí, tak to jsou takový ty klasický jakoby takový ty jako porno výrazy, kdy ženské je přivázaná k posteli. Což vlastně je jedna forma, která jako je funkční, praktická a proč ne. A vlastně co mě hodně baví na japonský bondáži, je takový ten jakoby protipol tady toho, kdy vlastně se žena nebo muž, to jedno, sváže do takových jakoby estetických forem, že ono skrze ten provaz dokážeš fakt ženu nebo může nádherně jako vytvarovat a potom je to prostě strašně jako estetický, hrozně jako vizuálně jako zajímavý. Ano, máte to na svém Instagramu taky, a to jsou nádherný fotky, taky. To vám chci teda pochválit, děkuju. To opravdu. A třeba v Japonsku je to bráno jako druh umění, že máš ikabanu a pak máš prostě shibari, ono se to říká shibari. Vlastně v Evropě nebo v České republice už to povědomí je lepší, že už je to opravdu jako jak bylo 50 odstínů šedi, tak najednou všichni jako řekli, svazování je cool, pojďme si vlastně jako zmasakrovat těla. Takže to začalo být jako populárnější, ale už začaly lidi vnímat i tu estetickou stránku vlastně tady ty věci. A ona, ta míra bolesti je strašně individuální. Jo, že když člověk je klasicky třeba svázaný na zemi nebo v posteli, tak buď to je znehybnění. Nebo jsou úvozy, které vlastně vám vlastně zmenší kapacitu plic třeba na 20%. To je se prostě jako špatně dýcháte, což vás může vzrušovat nebo vás to může bavit. Nebo vás třeba můžou svázat, že vlastně letíte ve vzduchu. A to jsou věci, které můžou být příjemné a taky velmi bolestivé. No to už je ale ta vyšší dívčí, kdy to musí dělat někdo, kdo to umí, ne? Že asi těžko, jako hele, Franto, pojď mě dneska svázat. Já bych teda asi nevázala ani s Frantou, to právě jako spousty lidí právě po těch 50 odstínů šedí, třeba mladých holek, se dalo inzerát, chci být nafocená, prostě svázaná a vůbec neřešili, kdo to váže, jestli to umí, protože u toho může být nervový zranění, může vám jako na čas třeba na 2-3 dny vám může ochrnout část ruky, protože když se to vskřípne nerv, tak prostě potom jsou problémy. Můžete onlít u toho, stalo se to i mně, že prostě najednou vám to jako nesedne. Takže to je vlastně velmi nebezpečný. A to jenom, co se stane vám, a když vás bude vázat nějaký prase, tak vám může udělat cokoliv, protože jste svázaný a protože se z toho jako nemůžete dostat. Takže vlastně já jsem třeba strašně jako opatrná, že bych fakt jako, než já vždycky vážu jenom s jednou ženou, jinak bych jako fakt na sebe asi nenechala šáhnout. Ale každý, jako říkám, ať se dělá, jakoby, co chce. Jo, to, hele, o tom žádná. Já jenom pochybuju, že v okamžiku, kdy, jak to říct slušně, kdy si najdete nějakého chlapka, jdete na rande, to rande se povede několik rand za sebou, nevím, jaký počet. Dobře, je to víc než 2 třeba. A teďka prostě dojde k těm intimnostem a on ví, že je to takový váš koníček, že to nechce zkusit. A většinou se to jako radši nechce zkusit, protože se jako má k tomu ostych. Fakt jo? No, protože ví, že jsem vlastně to svazování dělala na jako velmi profi úrovni, že vlastně jakoby
bude trošičku jako nímant jako s provazem, který jakoby to nebude moc umět. Pardon. Takže pro ně jako mužsky přijatelnější vzít se jakoby pouta. A jo. Vlastně pro mě jako taky, protože v momentě, kdyby se o něco snažil a já bych viděla, že to je marná snaha, tak vlastně jako... Je konec. Ne konec, no, ale... tak jako si můžete povídat, no. No, takže vlastně jakoby já to fakt vnímám trošku jako jinak. Já třeba, než jsem začala svazovat s tou Wendy, nebo si říká Edna, tak fakt jsme se poznali a nejdřív jsme řešili vlastně provazy, pak jako velmi jsme se postupně zbližovali, co se týče jako provazů, svazování, začali jsme spolu vázat velmi často. A než to přišlo do té intimní, jakoby nějakých, jak jsme spolu začali spát, tak to trvalo třeba jako rok. Jo, že fakt jako rok jsme se poznávali. Jasně. A teď jsme třeba v momentu, kdy ona vlastně je vdaná, já mám přítele a už by nás nenapadlo třeba se spolu vyspat, že to máme fakt zase čistě na té jakoby pocitový a vizuální úrovni, že se to různě může jakoby... Hleďte, já jenom nerozumím jedné věci. Mm-hmm. Je to vždycky o sexu nebo ne? Ne? Protože ono to vypadá z těch různých pornofilmů nebo tak, že to je o sexu. Ne, je to... Je to teda jenom třeba o tom pocitu té submisivity? Určitě není, jakoby, jako samozřejmě může to být a nemusí, může to být doplněk sexu, ale jak jsme třeba fakt jako vázali ty už náročnější úvazy, kde člověk fakt je celou, že vlastně visí ve vzduchu, abych to nějak jako, jste prostě svázaný ve vzduchu do různých poloh, tak je to velmi náročný na fyzickou stránku a pro mě to byla taková určitá forma práce se svým tělem, práce s dechem a v ten moment vlastně to bylo fakt jako o mně. Jo, že to nebylo vůbec jako erotický, bylo to fakt jenom nějaký proces, ano. Který byl pro mě jako zajímavý. To právě u té jedné fotky přesně tam takhle nějak jako visíte, tak si jenom říkám, jako takhle mě někdo, i kdyby se mu to podařilo mě takhle nějak pověsit, tak asi tak zhruba po 5 minutách už bych udělala, no tak to teda ne, dáme si kafe a to je tak tam člověk 5 minut ani nevydrží. Že ne, no. Jako v nějakých, jo, ale v nějakých těch náročnějších prostě jako ne, to je fakt jako velmi náročný. Takže ono to vypadá hrozně jako líbivě na fotkách, jako pluje, ale fakt je to docela jako velký proces. A třeba od té doby, co mám Malcolma, co se mi narodil syn, tak myslím, že jsem fakt jako byla ve vzduchu na té vyšší bondáži třeba jako párkrát. Jo, že dřív jsme to dělali třeba 4x, 5x týdně, ale už mám jako větší respekt ke svému tělu, už jako tolik nevydržím, protože prostě už jako jsem starší. A ono to je opravdu na to tělo náročnější. A jste to... i opatrnější na sebe? Jo, určitě, tak jakoby, ale tak já jsem byla přitomhle opatrná vždycky, to jsme nikdy nedělali nějaký jako kraviny, které by byly nebezpečný. A právě ta vlastně Edna je na to extrémně citlivá, že fakt jakoby pořád ty jakoby kontroluje, jestli seš v pořádku, jestli ti něco jako není po emoční i fyzické stránce, takže jsem naštěstí našla někoho, kdo fakt jakoby to hodně řeší. Protože jsou taky jako, si mi říkají rigeři, většinou to jsou teda muži, který prostě, jo, mám prostě tady pro vás a fakt jako tu holku potom i nepříjemně třeba zranějí nebo psychicky nějaký ublíží, že řekne, hele, teď už fakt ne, a on řekne, no to ještě vydržíš, jo, a je to pak jako nepříjemný. Tyne. Ale jakoby ta fakt, jakoby to gro, to japonský bondáži, je vlastně fakt jako estetická věc, neuvěřitelně jako nádherná. V Japonsku, já jsem byla i na X show právě japonských takových jako guru, a to fakt tam člověk sedí a je to prostě jako poezie. Je to prostě hrozně jako intimní, hřejivý, ale vizuálně nádherný, jo, že tam vůbec nevidím takový ty západní prostě pokusy o to vlastně laciný porno, že to pro mě fakt je. A ono i na to, aby to člověk dokázal v takovýhle míře, musí strašně let studovat. Jo, že fakt chodí k profesi, chodí na workshopy. Ty workshopy nejsou erotický, jak si všichni představují. To je fakt jako kurz pletení, jakoby, jo, že, prostě, jako, jo, že to prostě je úplně jako... Jo, je to podobné. Já když jsem přišla poprvé na kurz, tak jsem si představila, jo, že to bude strašně jako rajc. Bylo pár tragédie, já jsem teda prosmála celou dobu, jo, ale prostě to vůbec takový jako nebylo. Fakt to je fakt je to řemeslo. Jako ta, jakoby postelový, ne, to se naučí každý za hodinu. Ale jakoby to... To vyšší šibare je fakt jako řemeslo, který je nádherný, ale velmi pracný, že i velmi drahý, že i ty provazy jsou velmi drahý, to není jako provaz Bauhausu za 100 korun, to jsou provazy v rámci jako 10, 20, 30 tisíc. Aha, hezký dárek Vánocům. Jo. No, já moc děkuju, že jste přišla, teda probrali jsme toho opravdu hodně. Že z KLDR skončíme u svazování, jsem úplně nečekala. Ale tak pořád jsme jako na východě. Je to pravda. Budu se na vás těšit i příště, až přijdete s historkama ze západu. A chci se přimluvit za všechny čtenáře vaší knihy i audioknihy Svědectví o KLDR, abyste napsala druhý díl. Mm-hmm.
Děkujeme. Asi nebude, ale děkuju. Já vím, ale zkouším to. Nina Špitálníková. Děkuju moc za pozvání.